Já si myslím, že opravdu ano. A dokonce dnes si myslím, že možná by vůbec nestálo, nebyla velká chyba, kdyby toho manžela rychle vystřídala, protože pan prezident někdy říká věci, které by neměl říkat. A ona mi je sympatická, myslím si, že má velké sympatie národa, je to vzdělaná dáma, kultivovaná, takže to by problém nebyl. U nás to je spíš protokolární funkce, víc než není to v podstatě, nemá takové pravomoci prezident. A proč ne? Podívejte se na paní Kirchner. Podívejte se, já nevím, já jsem pana Kirchnera zažádala, kdyby prezident, to byla jeho manželka, že ano, a tak dále. A takže to by byla vaše favoritka na post prezidenta? Momentálně v dané situaci mě by se to hodně líbilo. Já jsem se o tom bavila včera s manželem doma a říkám, a mně by se to líbilo. A teď to všichni, já nevím, jestli to říkají. A co na to říkal manžel? On říká, jo, neříkal nic, jako, to je daleko samozřejmě, ale mně by se to opravdu osobně líbilo.